Ahojte všichni, vítám vás u dalšího dílu Star s těmo za 8 dní. Toto je den druhý. Jak můžete vidět, tak už jsem se s AXO včera dostala do páté úrovně. Midnight Girl je pořád ve druhé, ale na tom zapracujeme později. A už jsem se aktivovala kód na 7 dní Star Rideru. Takže tady včerejšek byl první den a zbývá nám 7 dní. Lily už dneska ráno dělala některé Star Riderské úkoly, takže tady se mnou není. Ale to nevadí, můžeme se na něj podívat spolu. Hned jak jsem se dala Star Rider, tak mi tady naskočilo nespočet nových úkolů. Tohle je na Pony Pointu. A zjistila jsem, že za jeden den se dá dostat úplně v pohodě do pátého levelu. Což, když jsme si mysleli dělali účty, tak to nebylo možné. Protože tady byly všude hodiny, myslím. I do Forbity se mohla až druhý den, takže dnes je to o dost rychlejší. A pokusím se tady dnes udělat co nejvíc úkolů, jen to půjde. Já se asi začnu dělat úkoly tady v okolí Moodlandu, pak až je tady dodělám, tak se vrhnu hned na most. A Lily mi říkala, že most v dnešní době jde udělat za jeden jediný den, když si budete dokupovat takové ty různé šroubky a prkna nebo barvu, či co tam je. Ale můžu vám říct, že když my jsme most dělali, což bylo asi měsíc po zveřejnění Harvestu, tak to trvalo, myslím, týden až dva. Takže se úplně stál. Opravdu na dlouhou dobu trvalo, než jsme mohli do Harvestu. A dnes to můžete mít v pohodě za jeden den, takže kdo z vás se zhruba zakládá účet, tak musím říct, že se opravdu má v tomhle ohledu. A my se tady jdeme pustit na tyto úkoly v Moorlandu. Momentálně tady řeším problém ztraceného nějakého dortíku, který údajně měla ukrát buď to ten nebo Loretta. Ani jedna se k tomu nechtěla přiznat, takže to ještě musí řešit s Jen. A mám takový pocit, že tohle to budou úkoly, kde se mě Jenna bude ptát na takové otázky. A já budu muset hledat příčiny a různá vodítka. A údajně se ztrátilo víc věcí, tak ty úkoly já už si moc nepamatuju. Ale když jsem se koukala na nějaké let's play lidi, kteří někdy nehrali Star Stable, tak jsem tam takovýhle podobný úkoly viděla, i když se natáčelo úplně všechno, ale bylo tam něco s tím, že někdo tady krade nějaké věci. A uvidíme tedy, jak se to vyvrbí. Já tady zkusím se promluvit s Tomasem, co bude mít za úkol, a uvidíme. Tenhle úkol si moc dobře pamatuju. Tak když si kupujeme svého koně, protože my jsme tady jakoby jenom na prázdninách. A tenhle ten list nám ukáže, že ten koník je náš. Tak penízky na to máme, jsme si nějakým zázrakem vydělali, takže si můžeme koupit našeho koně. Takže tedy Midnight Girl je oficiální AXI, to si jsem moc ráda. A pustíme se na další úkoly, já asi tady pustím se za tou Jennou. Půjde o nějakýho ztraceného koně, tuším. Tak jak říkám, tenhle ten úkol mi něco říká. Myslím si, že jsem v tu dobu natáčela aktuálky, kdy jsem tady to dělala, jak tady máme sbírat to sklo. Takže to je to úkol byl předaný tak před dvouma rokama, možná rokem, možná díl, nevím. Ale je zvláštní, že někteří lidi, třeba ty, kteří začínají, už ho můžou dělat v pátém levelu. Já jsem to dělala asi v 17. nebo 18. a že se nevzpomínám. Tak už jsme našli Lynxe. Že jsme řešili nějaké ošetření koní u paní Holdsworthové. Teď tedy Link se konečně dostavíme do stáje. Teď teprve jsem třeba zjistila, že tamhle ta kráva, jak tady stojí v Moorlandu, se jmenuje Rosie. Každopádně jsme ji teď měli nějak rozbeselit, protože se tamhle, se takhle zapomněla tvoje jméno, Maje. Zdála smutná, takže jsme jeli zase za paní Honsfordovou. Zase jsme pozbírali nějaké květinky a měla by být už veselá snad. Tohle je přesně ten úkol, o kterém mluvím. Tady vzadu, ti z vás, kteří tady vidíte, tak to je myslím Katia nebo Sabrina, jedna z nich. A teď si budeme snažit chytit, což se myslím nepodaří. Bude zanechávat tenhle ty stopy, a to zase přesně myslela. A doufám, že se tady z Exu dostanu i na nějaký úkoly. Ne, nejde chytit. Doufám, že se tady z Exu dostanu na nějaký úkoly, které budou souviset s příběhovkama. Tohle je jako by takový
taková první známka po příběhovka, jak bych řekla, co se hráč dostane do kontaktu. Ale chtěla bych se právě s Alexou dostat do takových těch úkolů, kde už budu mluvit třeba s Alex, Justin odjede s lodí se Sabrinou na Dark Core a podobně. Ale to právě uvidíme, co všechno se dá za 8 dní zvládnout. Konečně už se dostaneme za hranice Moorlandu a Forpinty. Momentálně mám odvést dokumenty, které Katia málem ukradla do Council Hall, Councilman Hall, City Hall, aby je tam pan Councilman pořádně uschoval. A to je tady poprvé, co se dostanete pryč za hranice tady Moorlandu a Forpinty, pokud tady nezačnete jako první dělat most. To se pak dostanete hned do Harvestu. Jo, tady už to tady mám otevřený, doufám, já se kouknu. Víš, jo, už můžeme do... do Silverglade. Tenhle úkol je tak mimochodem nadal 100 XPček, takže mě asi z tohohle místa posunul sem. A rovnou se nám tady otevřel úkol, nebo dva rovnou? Rovnou dva úkoly se nám tady otevřely, tak se na ně rovnou koukneme. Tak, a jak se zrovna level 6? Máme už dneska 2 hodiny, myslím, jednu Moorlandu, což tady není vidět přes toto. Jo, vlastně 3, ještě v Silverglade. Sad dneska stihnu udělat všechny tady ty úkoly, co tady vidíte na mapě, kromě tohohle z toho, což opakuju, že je Pony Point a Ponyka nemám a asi dlouho na AXM ji nebudu, protože mám 0 Starcoinu a nevím, jestli v sobotu dostanu, i když mám kód. Za starých časů, když jste takhle poprýmili Star Rider, nebo takhle, když jste byli nestaréči, tak jste nemohli v žádném případě skákat. To takovou funkci udělala, myslím, tenhle rok, nebo minulý rok, že nestaráči můžou skákat. Tenhle ten úkol, který teď dělám, tak ten měl vaší postavičce dát schopnost a vašemu koni dát schopnost skákat. Jenomže já mám takový pocit, že když jsem ho dělala já na veče, tak trvalo dost delší dobu, než jsem se k tomu úkolu dostala. Když to je možná kvůli tomu, že já jsem moc úkoly nedělala z začátku, já jsem spíš radši s Lily projížděla Jorvik, hledala nová místa a podobně, a na úkoly jsme se vrhli až potom. Takže takhle to bylo se skákání, přesně tady po tom úkolu, když jste to skočili, tak pak už jste mohli pořád skákat. Tady pořád ještě zůstalo starý vysvětlování, které by vlastně teď mělo být na začátku hry, že se skáče mezerníkem nebo nulou. Později se mi podařilo odeknout si race u Villa, který jsem se také s Midnight Girl zajela. Dokonce se nám podařilo, mě a Lily už tady měla hotový most, ale mě se ho podařilo zrovna dnes zhotovit. Jak říkám, trvá to opravdu kratulinkou dobu, trval nám to jeden den. Ještě neopakuji, že když jsme my ze začátku dělali most, tak tam to trvalo, myslím si, že týden, možná i díl. A den nám to trvalo z toho důvodu teďkon, že jsme si i koupili dřevo, lepidlo, maltu a myslím si, že tam byly ještě hřebíky. Takže jsme hned ten den jeli už za most za Edem. Pak jsme nepokračovali v úkolech u Eda, udělali jsme jenom takové čištění v okolí za mostem, kolem Wolf Hall Inn. Pak jsme se ale hned pustili do Moorlandu, protože víme od Randy, že tam je strašně moc času, tedy hodin, což znamená úkolů, které se dají udělat druhý den. A to jsme nechtěli zmeškat, protože by se nám to pak o jeden prodloužilo, takže jsme se udělali rovnou. A skončili jsme tak, že máme asi 4 nebo 6 hodin celkem. Udělali jsme úkol s ovečkou, za kterou jsme dostali krásnou věc, musím říct, pro naše postavičky, takové černé kalhoty. Pak jsme ještě jeli za Reed Kessler do haly, kde jsme tady dostali takový obleček a dovezli jsme si tam odtud také podpis pro Maju. Pak ke konci jsme se vrhli na úkoly z Greendale a také jsme se otevřeli cestu do Orviku, kde jsme si také udělali několik úkolů. A máme tam také 1 hodiny. Takže na zbytek se zase vrhneme v dalším díle.